Siehst du? Ja. Mit dem heutigen Montag und dem Anna-Hose. Ja, ja, ja. Ja? Mhm. Ich würde gleich zum Mike. Okay. Okay. Ten jaký? Machine feed a ten rozhodčí. Machine feed. Marek Obratel. Dělá s těma rukama. On dělal hodně dlouho tai chi. Tai chi? On to má v tai chi. On tančil? No, vžíma. Já si říkám tai chi. Na trojku. Vlastně. Děděj. Že by kámoš triangle? Na kule. Dominik. Kamera. Kdo nebo George Parker? Teď nevím, vole, jestli bude. Odbor, tak? Já, but the side. Hello, guys. Je to francouzský tým. Čau, but I show play. Mát ma se, mocíňo. A? Atencio, eh? Dobre, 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 dobre,